No, tak jsem se rozhodl, že vám natočím, jak já vyrábím tištěné spoje. Jak to dělám já. Neznamená to, že to dělám nejlíp, ale takhle jsem se to naučil a takhle to dělám já. Takže první je potřeba mít destičku z Cuprexitu na rozměr, který potřebujete zhruba, jo, který potřebujete podle toho tišťáku. Očistí se to tvrdou gumou pořádně, jo, dočistá, aby se to lesklo jak psí kulky. Tak, pak je potřeba mít samozřejmě vytištěný ve skutečné velikosti nějaký plošný spoj, který chcete dělat. Jo. Toto konkrétně je bodovačka na 18650 nebo na obecně baterie. Je to tady dodělaný od Triac. Jo. Tady původně mělo být vedle relé, jo. Ale to mě nějak blbě fungovalo, nebo co, tak jsem tam dal prostě Triac, jo, na to spínání. Ale to je jedno, co, jo, tady nejde o to zapojení, ale spíš o ten spoj. Takže se to prostě očistí a takhle se to na to přilepí, jo, že se to vystřihne na délku a zohne se to a z druhé strany se to přilepí, jo. Pak se tam udělají dírky důlčíkem, jo, to je dál. No, takže se tam udělají důlčíkem dírky, jo, tam, kde mají být, jako, jo, a to je celý, jo, potom se to oddělá, pak se to zkreslí a za chvíli se bude leptat. No, takže takhle se to nakreslí, podle toho vzoru, podle těch dírek a tady tímhle pérem se to jako nakreslí. No, není to ideální, dřív jsem to dělal trubičkovým pérem s takovým speciálním červeným lakem, který zároveň sloužil jako ochrana a napájení. Jo. Ten lak se nedá sehnat, jako, no, namrdaný všechno je jak všechno dneska. Jo. Takže jsem to nakreslil teďka tady tímhle, no, jako ještě to možná vylepším trošku a pak to už se bude leptat. No a předposlední fáze před vrtáním je takzvané leptání. Na leptání používám tohle. Je to nějaký roztok chloridu železitýho, 30 až 50%. Jo. A bude to trvat zhruba 10 minut, no, nebo kolik, no, takže teď nám to otevřem to. No. Tak. Ale ptáme. Jo, dobré to otočit to zhoru nohama. Jo. No, takže 41 začínáme minut. No, je občas dobrý s tím takhle jako venglovat, no, chvíli to nechat. Já nevím, jestli to budu celou dobu točit, no, jak se s tím takhle menglá, no. Já asi to nechám, až se to začne rozpouštět, to tak po 5 minutách. Pak se asi dá zvoda. Tak, máme tady 10 minut máchání. A vidíme, že už tam někde z toho jde dolů. No, ještě to něco bude chtět. No, ještě tak 5 minut asi, až 10 a bude to dobrý, si myslím. No a máme tady 15 minut, už to začíná vypadat nadějně, ten spoj, už tam moc není, no a ještě to chvíli chce, ještě tam nějaké ty plochy jsou. No a máme tady 19 minut, už to začíná vypadat jedle, ještě jsou tady jemné stopy, takže ještě tak minutku a bude to hotový, si myslím. Jo.
Pak se to vezme do toaleťáku do vody, opláchnout a bude to hotový leptání. No, takže tišťáček bychom měli opláchnutý. Roztok jsem slil zpátky do toho, nevím, jestli je to dobrý to slivat, ale jako stejně už toho mám málo, tak jako je to jedno. No. Možná, že už to funguje pomaleji, než když to bylo nový, jo, ale funguje to. No, takže teď se to očistí izopropanolem nebo izopropylem, alkoholem. A uvědomuji si, že to není ideální, jo, že to úplně nevykrylo, že tam jsou i nějaké problémy, jo, s tím, ještě to trošku očistím tady dole. Ale pak se po očištění se to prostě hned natře tady tím ochranným lakem pájitelným, jo, které je sice průhledný, ale možná, že by to šlo tím i jakoby natřít, jakoby, aby se to nevypájilo, ale není to viditelné, tak nevím, jestli bych si do toho měl dát třeba červenou barvu. Já nevím, nechápu, proč nevyrábějí ten lak, kterým se to jako nakreslilo a pak už to tam bylo jakoby napájení. Jako dobrá věc jak svině a k hovnu nevyrábějí, jako nasrat, jako, no, jako, jo, tak to je jedno. Očistím to, natřu to tady tím lakem, pak se to vyvrtá, no a pak už to bude hotový. No, takže jsme to krásně štětečkem nalakovali, celou desku očištěnou. A bylo to. Možná udělám ještě jeden nátěr, až to zaschne, ať to je pořádně. Tak jsem to natřel ještě jednou, nechám to teďka 30 minut odpočívat, nebo kolik to má schnout, pak se to vyvrtá. No a základeček vyvrtíme jedničkou, zbytek pak 1,5 na ten triak a tak na přívody. Jo? No a jelikož máme vyvrtáno, tak to ještě jednou přetáhneme lakem, protože to nebudu dělat hned, tak aby to bylo pořádně zalakované. No, není to úplně ideální, jak už jsem říkal, ten lak prostě červený byl lepší, tady to vypadá, že to kousek se podleptalo, jo, a tak, ale jako pohodička na tu bídu, jako v OK to je, jak říká Murphy, nebo v řádku, jak říká Marek. Čus.